Takže čau lidi, dneska vám ukážu můj žebříček top 3 nejlepších hry brawlerů. Do komentářů mi napište, jak si myslíte vy, že to má být. A nezapomeňte dát odběr, chybí mi jeden odběratel do 50 sub. A byl bych rád, kdyby i ostatní dali odběr, prosím, moc mi to pomůže. Je to jenom jedno kliknutí, víme co. Na třetím místě jsem umístil Nitu a podle mě to je jakože dost dobré a většina z vás v komentářích podle mě to budou mít stejně to třetí místo, někteří možná na prvním. Je to prostě dobrý brawler a ani za ně nepotřebujete moc umět. Na druhém místě jsem umístil Barleyho, ten je taky celkem dobrý, no vlastně lepší než Nita podle mě, ale prostě když se k vám někdo dostane na blízku. Ale na prvním místě jsem umístil Colta. Jo, když s ním umíte, tak je v pohodě, ale já s ním neumím, takže bohužel, no, tak